Dobrý den a vítejte u přednášky číslo 8. Přednáška číslo 8 je prostřední ze série tří přednášek, které jsou věnované lineární algebře. A my jsme se v minulé přednášce seznámili s vícerozměrnými veličinami, s vektory. Seznámili jsme se taky s matematickými objekty, které nám umožní vektory zobrazovat mezi sebou, vektor zobrazit na jiný vektor s maticemi. A dneska si ukážeme, kde se to dá využít třeba v různých aplikacích při popisu chování materiálu. Ale ještě nejdřív si teda musíme ty naše znalosti o něco rozšířit. Ta dnešní přednáška se nazývá inverzní matice a determinanty. To jsou nový pojmy, s kterými se seznámíme. Ale ještě než teda tady k tomuhle tomu přistoupíme, tak. Už s výbavou, kterou jsme získali minule, si nastíníme, buď to bude v některých případech rozšíření toho, co jsme slyšeli minule, v některých případech to bude nový. Nastíníme si teda, kam vlastně my směřujeme, co tak můžeme mít za ambice s tím aparátem provádět, trapit, co získáme tím, že ten materiál budeme, že, ten, že ty nástroje, budeme ovládat. Tak jako první úloha je tady k nosník, který je na koncích podepřený. Jo tady tyhle z ty úlohy, nebo tady tyhle z ty, tento soubor, který teď promítám, tak já ho potom vyexportuju do pdf a vložím do komentářů nebo do popisku toho videa. Takže to budete mít ke stažení a můžete si to vytisknout, dělat si tam poznámky nebo sledovat ve vedlejším okně. Takže budeme mít nosník, který je na koncích podepřený a bude zatížený jakkoliv konstantní silou. Jo, ale v každém místě ta síla může být jiná. Jo, ta úloha je relativně komplikovaná na výpočet, takže zjednodušení je, že budeme sledovat ne průhyb v libovolném bodě a zatížení v libovolném bodě, ale vybereme si pár nějakých uzlových bodů, tady jich mám třeba pět. A taky tu sílu vlastně ztransformujeme nebo zhlukneme do těch pěti bodů. Čili si to můžeme představit tak, že máme mřížku, kde je pět bodů v těch studium vychylku, v těch bodech působí nějaká síla, která by byla ekvivalentní nějakému tomu třeba rovnoměrnému zatěžování nebo spojitému zatěžování a hledáme vztahy mezi tě, tou silou, mezi tím zatížením a tou odezvou mezi deformací v těch jednotlivých bodech. Určitě teda, když si budeme všímat deformace v tom bodě x1 toho, prohnutí v bodě X1, tak určitě největší vliv bude mít ta síla, která působí přesně v tom bodě, ale určitý vliv budou mít i tady tyhle ty další síly. Jo. Představte si, že mám nosník a když uprostřed uh, zatlačím silou, tak to má vliv i tady k na prohnutí v tomto bodě. Uh, ten vztah uh, mezi uh, deformací a tím uh, tou silou, může být v podstatě velice obecný, ale když uvážíme, že nulový zatížení znamená nulovou deformaci, tak to určitě bude nějaká funkce, která prochází počátkem a když napíšeme její lineární aproximaci, tak to bude přímá uměrnost. To jsme si vysvětlovali, že z toho důvodu všechny konstitutivní vztahy typu Darcyho zákon, Fickův zákon, Fourierův zákon, jsou ve formě přímé uměrnosti. Tak tady to nebude platit jinak. Jo, to znamená, že když vezmeme ten vliv té síly v tom prvním bodě, vliv té síly v tom druhém bodě a tak dále, až po ten poslední bod, tak vždycky ta daná závislost bude přímá uměrnost. Ty konstanty uměrnosti můžou být jiné, takže já jsem si je označil s1.1, s1.2 a tak dále až s1.5 a pochopitelně ty příspěvky od všech těch sil posčítáme. A budeme mít, jaká je výchylka v tom bodě x1, daná silovým působením v těch jednotlivých bodech, silovým působením podél toho nasníku. Totež se dá udělat v bodě x1, x2, x3 a tak dál. A dostaneme, soustavu, nebo dostaneme pět vztahů, který formálně třeba můžu chápat, když bych měl změřených těch pět hodnot, těch pět výchylek a chtěl bych určit těch pět působících sil, tak bych to formálně mohl chápat jako soustavu pěti rovnic o pěti neznámých. Jo. A určitě, když bych chtěl někdo použít jemnější dělení, tak může. A není problém skončit třeba u milionu rovnic s milionem neznámých. Jo. Což už je na klasický psaní, klasický počítání je poměrně komplikovaný, ale my jsme si právě minule ukázali, že tady k tyto vztahy se dají velice elegantně nebo snadno zapisovat právě pomocí vektoru a maticového násobení. Prostě tady k tyto čísla poskládáme do vektoru. Já budu mít vektor, který má sloupcový vektor, který má pět komponent, čili pět řádků, ale klidně bych mohl mít sloupcový vektor, který má milion řádků. Tady bude matice, která má v tom mém případě 5 x 5 komponent, čili 25, ale zase mohla by mít milion krát milion a nebyl by v tom problém. A tady budou ty působící síly. A tenhle ten vztah už vlastně velice připomíná ten klasický vztah odezva rovná se Uh, konstanta krát podnět. Když tady tento vektor označíme velké x a tady tento vektor velké f, tak to vlastně máme úplně přesně, jenom teda s tím, že toto jsou vektory a toto je matice. Konkrétně tady v tomto případě se ta matice nazývá matice poddajnosti. Jak moc se ten nosník vlastně podává tomu silovému působení. No a uh, co je podnět, co je Odezva to kolikrát záleží na úhlu pohledu, taky bychom si mohli říct, že tím podnětem je ta deformace a zjišťujeme, jaký to vyvolává třeba tahový napětí tady, k, nebo nějaké namáhání tady v těch jednotlivých bodech. A potom bychom to měli teda no vlastně analogicky, ale přesně naopak, že bychom ty síly měli vyjádřeny zase takovými vztahy pomocí té deformace. Jo, a zase by jsme to mohli uh, efektivně zapsat pomocí uh, matic. F rovná se c krát x. Když by tady toto byla matice F, nebo sloupcový vektor F, toto by byl sloupcový vektor x, tak máme zase jakousi formu přímé uměrnosti. A tady k té matici se tady v tomhle kontextu říká matice tuhosti. A teď si představte, že by to bylo s číslama. Že máme x rovná se třeba 5 krát f. A F rovná se něco krát x. A popisuje to ten stejný, ten stejný případ. Tak je jasný, že to něco tady musí být jedna pětina. A protože stačí tady tuto rovnici vydělit pěti. Tak o něco takového se budeme pokoušet i právě u těch matic. Tak podobné myšlenky se využívají nejenom, když mám třeba nějaký nosník a sleduju deformaci v těch jednotlivých, v těch jednotlivých bodech, ale taky, když mám materiál a sleduju deformaci toho materiálu. Dělá se to v podstatě vlastně úplně stejně, jenom teda s tím, že nemám nějaký uzlový body, kde bych sledoval deformací a silový působení, ale mám nějaký reprezentativ volume element, reprezentativní, jak to přiložit, reprezentativní element v tom materiálu. Na ten reprezentativní element většinou si ho představujeme, jako že to je nějaký třeba čtvereček, nějaký kousíček v tom materiálu, na který může působit když máme tady osy XY, kartézskou soustavu souřadnic, tak je výhodný ten čtvereček orientovat ve směru těch os a může na něho působit buď tahový anebo tlakový napětí ve směru osy X, totéž ve směru osy Y a potom tam může působit smykový napětí, který se snaží ten čtvereček nějakým způsobem zdeformovat to se označuje tau xy a dohromady. Tady k tyto veličiny se zase zapisují ve formě jakési matice a je to navíc matice, teda, která se nějak rozumně transformuje při změnách souřadnic, třeba při otočení, proto se teda tam přidává ještě slovíčko, místo matice se říká tenzor. Jo, tohle je tenzor napětí, nebo teda stres tenzor. Tohle je vlastně síla působící na jednotkovou plochu ve směru osy x, ve směru osy y. A tohle je síla, která tam působí, že to, že to není to normálové napětí, ale smykové napětí. Taky jsme si na minulé přednášce ukázali, že nějakým způsobem dokážeme definovat Veličinu, která mě umožní měřit tu část deformace, která je spojená se silovým působením a není spojená třeba s rotací toho materiálu. To je tenzor malé deformace, strain tenzor. A mezi tím tenzorem deformace a tenzorem napětí vlastně existují úplně stejné vztahy, jako tady u toho nosníku. Jo, ty vztahy se nazývají Hukuv zákon a taky na to dneska narazíme, ale je to v podstatě to stejné, co jsme viděli v tom příkladě číslo 1. Jenom teda to není pro daný nějaký konkrétní objekt, ale je to pro ten daný materiál, čili tady tohlensto a tohlensto, to S a C, to jsou nějaké materiálové charakteristiky. Tak když jsme na Lesnické a dřevarské fakultě, tak asi nejoblíbenějším materiálem bude dřevo. A to je velice hezký materiál, protože on má zajímavý, zajímavý vlastnosti. Má poměrně výrazný charakteristický směry, tady třeba berme to jako, že mám dvourozměrný prkínko, jo? čili podélný směr a příčný směr. A když ten materiál otočím o 180 stupňů podle této osy, nebo podle této osy, nebo podle této osy, tak vlastně ten podélný směr zůstává pořád vodorovně. Toho se dá někdy s výhodou využít. Ne každý dřevo má tady tyhle vlastnosti, co kdybychom měli třeba dřevo takhle nařezané. Tak se koukněte, jakým směrem, máme, jakým směrem jdou ty leta. A když to takhle otočím o 180 stupňů, takhle otočím o 180 stupňů, takhle otočím o 180 stupňů, tak se to mění. Jo? Čili není to po každý ten stejný materiál. Jednou má materiál, kde douhle ta, se musím zorientovat, takhle. A když to otočím, tak už to tak není. Tohle z toho se dá relativně dobře využít třeba k tomu, aby jsme si ukázali, že to dřevo se může chovat jenom nějakým jedním konkrétním způsobem. Já jsem si tady vzal na pomoc trošku jiný materiál, který má ale ty stejné vlastnosti lepenka. Jo, taky tady jsou významné nějaký charakteristický směry podle toho, jak je ta lepenka slepená. Takový materiálům, který se teda nemění při té rotaci o 180 stupňů, tak těm se říká ortotropní. Představte si, že bych teď ten ortotropní materiál, který má ten svůj charakteristický směr ve směru osy třeba X, namáhal nějakým způsobem, který se zase nezmění, když udělám nějakou tu transformaci takovouhle nebo takovouhle. To znamená, že bych třeba působil silou, že bych to stlačoval ve směru osy X, tak jak je tady na obrázku. Otázka je, jestli se může stát, že tam dojde ke smykové deformaci, jako je třeba tady. Tak podívejme se, ten materiál, ten se při takovéhle transformaci nijak nezmění ta působící síla, když to stlačuju takhle a otočím to, tak se taky nijak nezmění. To znamená, že ani to řešení se nesmí změnit, ani ta materiálová odezva se nesmí změnit. Jo? A kdyby tam došlo teda ke smykové deformaci. tak takhle jak to otáčím, tak jednou to ujíždí na jednu stranu, po druhý na druhou stranu, tak je jasný, že ta smyková deformace tam nemůže nastat. To znamená, že tady v tom tenzoru malé deformace je to smykový napětí nulový, nebo ta smyková deformace nulová. To znamená, že když bych tady měl třeba nějakou matici, která zprostředkovává ten, to, jak se to smykový, nebo to, to namáhání, pardon, Projeví na té deformaci, tak ta smyková část té deformace, tak ta nesmí být ovlivněná těmi normálovými napětími. Protože to, co funguje při takovým stlačování, tak úplně stejně by se dalo argumentovat při takovým stlačování nebo natahování. Jo? To znamená, že tady třeba ta matice má určitě nuly. A protože ty matice z fyziky víme, že. Jsou symetrické, tak jsou nuly i tady. Tak to je taková e, zajímavá věc, protože nám to říká vlastně, že e, za určité situace dokážeme složitost těch vztahů redukovat. Jo? tím způsobem, že se tam třeba v těch vztazích objevuje hodně nul. Jo? Ta situace ta musí nějakým způsobem respektovat tu vnitřní strukturu toho materiálu. Jo? Tady pro takovýhle materiál to fungovat nebude, protože tady ty leta jdou na šikmo a takováhle transformace nám vlastně nedává ten stejný materiál. Jednou ty letadou jedním směrem, po druhý druhým směrem, když to tady a ty leta šly vždycky podrovně. Obecně vlastně tady ta matice, když má být matice 3 x 3 a má být symetrická, tak tyto hodnoty jsou jednoznačně svázané s těmito hodnotama. Takže máme celkem raz, 2, 3, 4, 5, 6 nezávislých konstant. A při vhodné volbě souřadné soustavy, jsou určitě dvě tady z těchto konstant nulové. Čili ta matice, která zprostředkovává ten fyzikální zákon, tak je jednodušší. To znamená, že ten fyzikální zákon má jednodušší formulaci. Někdy si musíme trošičku pomoct, aby jsme dosáhli té jednodušší formulace. Tady je třeba úloha, kdy máme namáhání materiálu, který je, a spočítáme si ho dneska, materiál, který je nařezaný na šikmo. Jo, a tady máme, dejme tomu třeba, materiál namáhaný tahem. A já bych chtěl vědět teda, co se v tom materiálu děje. Tak pro ten materiál typu dřevo nebo lepenka, pro ten ortotropní materiál, který má nějaký charakteristický směry, tak je přirozenější vlastně vyjadřovat to, co se děje v tom materiálu ve směru těch, jednotlivých směrů. To znamená, že nám by se hodilo pro spoustu analýz umět tu červenou soustavu, která tak nějak reprezentuje nebo je v souladu s tím, jak je nařezaný ten materiál, že to je tyčka, která je vodorovně, tak taky jednu osu zvolím vodorovně, tak nám by se hodilo umět vlastně ten popis přetočit do souřadné soustavy, která je, dejme tomu, v souladu s mechanickými vlastnostmi toho materiálu. Tohle je podrobně rozebíráno v knize Struktura vlastnosti dřeva, počkáj a kolektiv. Určitě znáte aspoň ty dřevarské obory z sousedních předmětů. A, a taky na to teda dneska narazíme a taky se to dá řešit pomocí Matic a je to výhodný řešit pomocí Matic. protože máte vlastně jednu teorii, jenom lineární algebru a vyřešíte si to všechno uvnitř té lineární algebry. O, nepotřebujete žádný další zvláštní speciální inženýrský metody, abyste a, vyřešili jeden konkrétní problém, druhý konkrétní problém a tak dál. Ty inženýrské metody ty jsou prima, když to člověk dělá každý den a má to už jako rutinu, ale a, když chce teda uh, mít ne tu rutinu, ale ten nějaký náhled, proč to tak je a proč vlastně spousta věcí se počítá podobně, co je zatím, tak zatím vším jsou právě uh, ty vztahy, které nám vyplývají z lineární algebry. Jo, takže podobně třeba se dá uh, pracovat s uh, bobtnáním dřeva. Když máte krychličku ze dřeva nařezanou takhle, tak ta bobtná jinak, než když tam jdou leta na šikmo. Tady to víceméně zůstane jako krychlička nebo kvádr, že ty stěny zůstanou rovnoběžný a uhly pravý, když to tady se to začne bortit, protože v některých směrech je to bobtnání výrazně jiný než v jiných směrech. Taky Někdy uh, chceme studovat třeba uh, materiál a jeho odolnost vůči namáhání nějakýma neinvazivníma metodama, aby jsme třeba mohli zjistit, že uh, tam jsou nějaké trhliny. A potom nás přirozeně zajímá, uh, jaká síla se snaží tu trhlinu dál rozšiřovat. A když máte takovouhle trhlinu na šikmo, tak tam nás pochopitelně uh, bude zajímat asi nejvíc uh, síla, která působí takhle jako uh, Kolmo proti té ose, která se snaží tu trhlinu takhle roztrhnout, a potom síla, která se snaží tu trhlinu prodloužit. No, čili zase bychom potřebovali mít veškerý, veškerý popis vlastně té situace otočený do směru té trhliny. No. Jiný příklad, s kterým se setkávají třeba strojaři, tak když potřebujete dát do, dokupí, geometrie, třeba tady je konkrétní příklad letadla, který má trup a šípovitě připojený křídla, tak ten trup je asi nejšikovnější popisovat v té červené souřadné soustavě, protože prostě ten trup je podél té vodrovné osy. Když máte šípovitě připojený křídla, tak tam je lepší mít souřadnou soustavu, která se nějakým způsobem Reflektuje tvár toho křídla, jo, protože potom všechny výpočty jsou jednodušší. Ale jak to potom dát dohromady? Jo? Potom to musíte napojit a studovat to jako celek. Tak tam je potřeba to všechno pootáčet do, do jedné, třeba do té červené, nebo já která nám zrovna bude připadat vhodná, a tohle to zase dokážeme udělat prostředky té lineární algebry a je to vlastně úplně stejné jako otáčení té trhliny nebo otáčení těch charakteristických směrů dřeva, ať už při bobtnání nebo při mechanickým namáhání. Z dřevařských aplikací, tak třeba zábradlí u schodů, jo, vždycky je z nějakých trámků, ty trámky jsou nařezané podélně a to znamená, že jednou jdou leta takhle, jednou jdou u sloubku, kde se madlo od zábradlí, kde přechází do vodorovného, třeba který je v patře, tak tady je ještě sloupek. Pardon. A jsou tam teda napojeny jedna, druhá, třetí geometrie. A poslední velice podobný využití Namáhání všechnyho spoje. Když máte lepidlo, tak většinou výrobce garantuje pevnost v normálovým namáhání. To znamená, když by tady tohle bylo slepený, tak eh, jaký tlak to eh, vydrží v tomto namáhání, jo, než se to urvé, a eh, smykový namáhání. Jaký tlak to vydrží při takovémhle namáhání, než to lepidlo se leže. Teď si představte, že bychom měli teda eh, šikmý spoj. No, to znamená třeba takhle slepená tyčka působíme silou takhle a mě by zajímalo, jak se ta působící síla, jak se přetransformuje na namáhání, který se to snaží takhle, takhle smykově utrhnout a takhle normálově utrhnout. A zase je to jenom nějaká, nějaký vlastně pootočení souřadnic a uvidíme, že to je hodně podobný všem těm uh, úlohám, které jsou tady označeny tou čtverkou. A ten nejdůležitější pojem, teda dneska, bude uh, inverzní matice. My se tu inverzní matici nenaučíme počítat, protože uh, to je taková delikátní věc numericky nestabilní a velice, velice těžký je vypočítat matici už k matici 3x3, v podstatě nemožný k matici třeba 10x10 a už nereální k matici milion milion, takže zůstane to jenom v teoretické rovině, ale přesto teda dokážeme vlastně vyřešit spoustu tady k z těch úloh, které jsem tady naznačil. Tak pojďme na to. Pojem, pojem inverzní matice. S čím souvisí, jak se k němu dojde proč já ho vlastně potřebuju? Představte si, že máte rovnici 5x rovná se 7 a chcete osamostatnit to x. Tak to je jednoduché, stačí vydělit 5. Tak teď si představte, že by vám zakázali uh, dělení. No tak, taky to je jednoduchý. Uh, stačí vynásobit jednou pětinou. Jedna pětina krát sedm. Proč ta jedna pětina? No, ta jedna pětina to je takový strašně šikovný číslo, který. Uh, se má rádo s tou pětkou v tom smyslu, že jejich součin dá jedničku a jednička je takový hezký číslo, že jednička krát x je x. Čili vlastně tady, když to vynásobíme jednou pětinou a tady taky jednou pětinou, tak tady bude jedna pětina krát 5, pět, to je jedna krát x, čili tam zůstane teda opravdu jenom to x. Prima, teď ještě si představme, že bychom tady tohle to potřebovali zapsat v textovém editoru, který neumí zlomky. Tak, taky by se dalo, napsali bychom tu jednu pětinu jako pět na minus první. A jo, tady bylo 5x rovná se 7. Takhle. A tohle to vlastně se teď naučíme dělat i pro matice. A proč? No, protože soustava třeba 100 rovnic o 100 neznámých se dá Maticovi zapsat tady k, v tomhle tom tvaru. A jakmile budeme umět takovýhle kejkle dělat i s maticema, tak vlastně budeme mít tu matici, tu, tu soustavu aspoň formálně vyřešenou. Jo? Obdoba jedničky při násobení je jednotková matice. Matice, která má v hlavní diagonále jedničky a všude jinde nuly. Když mám jednotkovou matici a vynásobím to s maticí A, buď to v tomto nebo v tomto pořadí, tak dostanu tu matici A nebo, nebo matici X. Tak a teď. Co je dohromady kompatibilní, co se má rádo s tím Ačkem, tak aby ten součin byl nějaká ta obdoba jedničky, tak jak jedna pětina krát pět dá dohromady jedničku, tak aby to byla ta maticová obdoba jedničky, čili jednotková matice. No, ta definice, která tady je uvedená, tak ta vlastně jenom říká, že pokud takového něco existuje, tak se to označuje tímhle tím způsobem a říká se tomu inverzní matice k matici A. Nic netvrdíme o tom, že e, ta inverzní matice třeba musí existovat. No, ona by teoreticky ani nemusela. Jo? Si představme, jak je to třeba s převrácenou hodnotou 0. 1 lm 0 to taky neexistuje. Jo? Takže pokud teda existuje nějaká matice... E, a na minus první, takže a na minus první krát a je to též co a krát a na minus první, tak se tomu a na minus první říká, že to je inverzní matice k té matici a. A ta inverzní matice, ta je úplně geniální na vyřešení tady k této soustavy, protože stačí tu soustavu z levé strany vynásobit tou maticí a na minus první, a využít asociativní zákon, to znamená, že nejdřív e, vynásobím to a na minus první krát a, to je jednotková matice, a jednotková matice krát x je e, matice x. Jo? Čili máme to řešení té soustavy, máme ho vyjádřený jednoznačně, čili tam existuje právě jedno řešení, a je nám úplně jedno, jestli to je soustava dvou rovnic o dvou neznámých nebo milionu rovnic o milionu neznámých. Ale musíme znát tu inverzní matici. Když ji nemáme, tak se tohle dá udělat jenom formálně a na konkrétní výpočet to moc efektivní není. My si ukážeme teda, ale že jednak třeba, když ta matice je diagonální, takže ta inverzní matice se dá najít snadno a ne vždycky teda máme takový štěstí, ale někdy se tomu štěstí dá jít naproti, ale tomu se budeme podrobněji věnovat až na příští přednášce, kdy se budeme podrobněji věnovat soustavám rovnic. Pro teď jenom některé vlastnosti těch inverzních matic. Tak já jsem tady v tom úvodu nezopakoval úplně všechny, úplně všechny využití uh, těch matic. Ta matice se dá třeba taky využít k přepínání stavu. Jo? Třeba spousta uh, modelů, který uh, nějakým způsobem modelují odtok uh, srážek z uh, regionu, uh, tak, ano, zasakování srážek, tak ty jsou uh, založeny na maticích a na jaký, nějakým přepínání stavu, protože uh, podle toho, jaký jsou Třeba srážky nebo přítok do toho regionu, to se nějakým způsobem projeví na zvýšení nebo snížení obsahu vody v půdě a na dalším posunu té vody dál. Tak tohle to vlastně hodně připomíná ten příklad, který jsme měli minule na přednášce s migrací mezi venkovem a městem. A dá se to přirozeně modelovat pomocí pomocí matic. Tak jiný takový připínání stavu a mnohem, mnohem teda jednodušší a zábavnější tak je nějaký permutační hlavola. Jo, třeba rubiková kostka. Jo, tedy zase, když bych stav té kostky charakterizoval nějakým vektorem, třeba bych každé barvě přidělil číslo a potom si jenom Řekl, v jakém pořadí jsou ty jednotlivé kostečky poskládány do toho, do toho vektoru, tak stav toho hlavolamu bych dokázal charakterizovat nějakým vektorem a nějakou manipulaci bych dokázal popsat pomocí matice. Jo? A ty manipulace, nebo ty matice, které takhle vzniknou, tím se říká permutační matice, protože e, budou mít nějakou speciální strukturu, při tom otočení se nám třeba žádná barva nestrácí, ani žádná barva nevzniká a oni se dají vrátit. Že? Když otočím touhle stranou a ten e, hlavolám rozvrtám, tak to můžu zase vrátit. Jo? A když otočím jednou po druhý, Nejdřív boční stranou a potom horní stranou, a chci to vrátit, tak nejdřív musím pochopitelně vrátit tu horní stranu a potom tu boční stranu. Kdybych to udělal naopak, že bych nejdřív vracel tu boční stranu a potom tu horní stranu, tak ten volám nedopadne dobře. A tohle to nás asi navede na to, že s tím vracením těch operací, které jsou, charakterizovaný pomocí matic. S těma inverzníma maticama to nebude až tak úplně jednoduchý a ono teda opravdu není. Ono to souvisí trochu i s tou komutativitou, jo? nebo spíš teda se ztrátou komutativity. Jo? Když otočím uh, boční a horní stranou, tak ten hlavolam dostanu do jiného stavu, než když otočím nejdřív tou horní a potom tou boční díky té ztrátě komutativity vlastně já, když chci vrátit působení dvou matic, tak nejdřív musím vrátit působení té uh, matice, která um, jedna, druhá. Nejdřív musím vrátit působení té matice, která působila jako druhá a potom působení té matice, která působila jako první. Čili je to v opačném pořadí. Jo? Takže uh, když mám matice A a B, který reprezentují stav, který se dá vrátit, čili mají inverzi, tak inverze k součinu A krát B je součin B na minus první krát A na minus první. Jde toho opačném pořadí. Obecně najít tu inverzní matici, jak už jsem říkal, je relativně těžký. Jsou na to numerické třeba metody, ale ty jsou zase nestabilní. Kdy to je jednoduchý a směšně jednoduchý, tak je, když se jedná třeba o otočení. Jo? Čili tady k mám objekt a když ho otočím o, dejme tomu třeba 20 stupňů, v směru hodinových ručiček, to se dá reprezentovat zase nějakou maticí, rotační maticí. Měli jsme minule na přednášce tady. Tady tato matice popisuje rotaci o úhel teta proti směru hodinových ručiček, čili v tom mém případě, když jsou po směru, tak ten úhel by byl minus 20 stupňů. Tak vrátit se to dá zpátky tak, že to otočím o stejný počet stupňů zase po směru hodinových ručiček. Tak jak by to vypadalo teda, když bychom to zapsali, ne, nebo kdybychom se to nepředstavovali pro ten hrníček, ale když bychom to zapsali pro tady tu matici. Tak určitě e, ta inverzní matice bude matice, která vlastně popisuje rotaci e, v opačném směru. Jo? To znamená, že místo uhlu teta dosazujeme minus teta. Čili do té matice rotace dosazujeme všude místo úhlu teta opačný úhel. A teď, když využijeme toho, že funkce kosinus je sudá, tak tady to minus se nijak neprojeví. Kosinus minus teta je stejný jako kosinus teta a sinus je zase naopak lichá funkce, takže tady k to minus to změní vlastně znamínko celého toho sinu. Jo, a tady taky to minus e, s tímhle s tím minusem dá dohromady plus, čili tady zase vznikne plus sinus. Jo? A teď si e, všimněme, tady vlastně mám inverzní matici k tomuto. A ta matice dopadla vlastně tak, že ten první řádek se stal prvním sloupcem a druhý řádek se stal druhým sloupcem. Když mám matici, která popisuje rotaci o nějaký úhel a píšu k ní inverzní matici, tak je to stejný, jak kdybych u té matice zaměnil řádky za sloupce, čili jak kdybych tu matici transponoval. To je celkem dost štěstí, protože tady v tomto případě je směšně jednoduché tu inverzní matici vypočítat. Je to do určité míry velký štěstí, protože se to zase až tak moc u matic nepotkává, ale někdy, někdy přece jenom. A proto si matice, které mají tady tuto vlastnost, vysloužily speciální název. Říká se jim ortogonální matice. Ortogonální matice jsou takové matice, že transpozice je totéž co inverze, či transponovaná matice je současně maticí inverzní a pro ty ortogonální matice platí celá řada nějakých příjemných tvrzení. Třeba, že řádky nebo sloupce té matice jsou tvořeny navzájem kolmými vektory a každý z těch vektorů má jednotkovou délku. Například, když má nějaká symetrická čtvercová matice řádu n, celkem n lineárně nezávislých jednotkových vlastních vektorů, tak když ty vektory naskládám jako sloupce nebo jako řádky matice, tak ta matice už automaticky bude regulární. E, pardon, ortogonální. Já už jsem se zamyslel a už jsou o kousíček dál. Tak k čemu mě tady tohle je dobré, k čemu mi to poslouží? No úplně perfektně to poslouží k tomu, o čem jsem se bavili v úvodu, k přechodu do otočené soustavy souřadnic. Já bych tady otevřel ten obrázek trošku zvětšený, tady je. A když máme tu matici rotace, já už sem napíšu, tak uh, už je tady napsaná, tak to je matice, která nám dokáže velice krásně uh, popsat souvislost mezi uh, souřadnicemi uh, v soustavách dvou, které jsou navzájem pootočeny. Abychom to viděli, tak uvažujeme nejdřív klasickou kartéskou soustavu souřadnic s uh, osami x a y, x vodorovně y smysle a potom pootočenou o úhel teta proti směru hodinových ručiček v kladném smyslu. Tady je tady ke x čárkou a tady ke y s čárkou. A tady tento bod v jednotkové vzdálenosti na ose x čárkou. V té čárkované soustavě souřadnic má souřadnice 1, 0, jo? protože leží na ose x čárkou, to znamená y s čárkou se rovná 0 a ve vzdálenosti 1, to znamená x čárkou se rovná 1. A když my teď ten bod 1, 0 vezmeme, a vynásobíme s tou rotační maticí, tady v tomto pořadí, tak nám vyjde přesně ten první sloupeček té, přesně první sloupeček té matice rotace. Kosinus teta, sinus teta. Ale to není nic jiného, než vlastně souřadnice tady tohoto bodu v té soustavě XY. Jo? Protože tady tohle je přepona v pravouhlém trůhelníku, jeden, druhý, třetí vrchol. Ta přepona má délku 1, kosinus je x souřadnice, sinus je y souřadnice bodu na jednotkové kružnici. A úplně stejně to potom dopadne i pro bod 0,1. To zase nám vyjde druhý sloupeček z té matice rotace, protože máme vlastně 0 krát ten první plus 1 krát ten druhý, či nám zůstane jenom ten druhý sloupeček. Tady k tohle, 100, minus sinus teta kosinus teta. A to není nic jiného, než když vezmeme bod 0, 1 v té čárkované soustavě souřadnic, to znamená, když je tady k 0, tak x čárkou musí být 0, čili ten bod musí být na ose y ve vzdálenosti 1 od počátku je tady. A toto, toto, tak to není nic jiného, než souřadnice toho bodu v té soustavě xy. A když uvážíme, že libovolný bod AB se dá napsat jako A krát 1, 0 plus B krát 0, 1, nebo libovolný vektor, to už je jedno, jestli ty uspořádané dvojice bereme jako body nebo jako vektory v tomhle kontextu, tak když uvážíme, že to AB se dá napsat jako A krát 1, 0 plus B krát 0, 1 a to maticové násobení zachovává vlastně násobení číslem a taky uh, zachovává násobení nebo zachovává to sčítání v tom smyslu, jak to známe z distributivního zákona. Já tady ještě přidám stránku a uh, rozepíšu to, když budu mít uh, R krát X plus Y, tak to je R krát X plus R krát Y. A platí takovýhle distributivní zákon, tak vlastně úplně stejné tvrzení se dá říct nejenom pro ty body tady a tady, ale pro všechny body v rovině. Jo? Že když vezmu jejich souřadnice v té čárkované soustavě souřadnic a vynásobím je tou maticí rotace, tak budu mít souřadnice v té nečárkované soustavě souřadnic. A proto se teda tady k této matici říká na matice přechodu mezi těmi dvěma vázemi. Tak tady k ty váze e, jsou označeny teda e, B s čárkou a B, to je nějaké označení, abych tam nemusel psat ty jednotlivé souřadnice. A platí tady k mezi tím, tady k tento vztah. No a díky tomu vlastně, že my jsme si. E, Ukázali, no vlastně jsme si řekli, že to je jasný, že inverzní matice k té matici rotace je matice, která popisuje rotaci na opačnou stranu, tak já vlastně dokážu ten vztah napsat i když chci mít tady k B s čárkou a tady k to B. Prostě se to vynásobí tou inverzní e, matici, jo. Čili když máme třeba takovýto vztah a potřebuju teďkom e, tady k toho r se zbavit, tak já to z levé strany vynásobím výrazem r na minus první a tady budu mít r na minus první krát r, to dá dohromady jednotkovou matici a tu v tom součinu ani psát nemusím, čili tam zůstane jenom tady tohle 100 a tady k mě to r na minus první přibude. E, kde se to dá využít. Jo, ještě teda, než řeknu, kde se to dá využít, tak člověk je hold tvor líný a e, chce mít všechny zápisy co nejkratší, čili není neobvyklý, když se s, tím, e, s tímto aparátem setkáte v následujícím tvaru, místo toho kosinus teta se napíše nějaký C, místo toho sinus teta se napíše S a e, máme hned tu matici tady v tomto tvaru, který je teda jako formálně kratší, jednodušší napsaní, ale je dejme tomu takový uh, miň méně průhledný, že je potřeba si na to zvyknout. A taky tady, která vlastně není teď jasný, uh, kolik je ten úhel po otočení, kolik je to teta, tak to musí být jasný třeba z kontextu té úlohy. Já to tady zmiňuju proto, že vlastně tady tohle z toho označení není neobvyklý, tak abyste potom nebyli třeba překvapeni, když to uh, někdy někde uvidíte. Tak a k čemu mě tady k tenhle ten aparát může být dobrý? Tak představme si, že máme zobrazení, který mě nějaký vektor x zobrazuje na vektor y. Dejme tomu, že by tady tohle třeba mohl být podnět a tady tohle to odezva. Třeba tady tohle to působení nějaký a tady k toto deformace. A tady k matice, která mě to silový působení přepočítává na tu deformaci. Tak dejme tomu, že já bych potřeboval teda uh, mít tady, nebo chtěl bych z nějakých důvodů ty důvody, uh, proč, uh, které nás to můžou vést, tak uh, to může být třeba uh, to, co jsem zmiňoval v úvodu. Jo, že třeba mám spoj, který je na šikmo namáhaný. Nebo že mám materiál, který je nařezaný na šikmo a chci ho studovat, chci ty. Uh, to působení na ten materiál, mít vyjádřený tady k, v tomto směru a tady k, v tomto směru. Jo, takže představme si teda, že máme popis nějakého fyzikálního děje ve tvaru y rovná se a krát x. A já bych to chtěl teď vyjádřit v jiné souřadné soustavě, kde ten přechod... Třeba včárkované, kdy ten přechod mezi uh, těmi soustavami je uh, reprezentován maticí přechodu P. Jo, čili x bude nějaký p krát x, x čárkou, y bude p krát y s čárkou, dosadíme to sem, čili p krát y s čárkou rovná se a krát p krát x, x čárkou. A chtěl bych osamostatnit to y s čárkou. Tak to je jednoduchý, stačí to zleva vynásobit tím p na minus první. A tady k tohle z mě dohromady dá jednu matici, která se vlastně chová úplně stejně, jak tady ta matice A v tomhle zákonu, ale je vyjádřena v těch čárkovaných souřadnicích. Jo? Čili vlastně to je tady k to zobrazení, ale vyjádřený v jiných souřadnicích. Třeba pro vhodně zvolenou tu matici P může být to P na minus první krát A krát P jednodušší, než byla tady tato matice. Nejjednodušší, s čím se setkáváme, jsou diagonální matice, které mají v hlavní diagonále nenulový čísla a mimo hlavní diagonálu nuly, tak to je přesně to, kam míříme. Očí, tohle je vlastně takový univerzální vzoreček, který mě říká, jak se transformují třeba zobrazení mezi dvěma vektorovými prostory, čili speciálně třeba i tenzory, které vám přepočítávají jeden vektor, který reprezentuje jednu materiálovou vlastnost na jiný vektor třeba pokles teploty, záporně vzatý gradient teploty to je vlastně hnací faktor, který dává do pohybu teplo, tak tam příslušným minus gradient teploty, tak když se to vynásobí maticí, která se nazývá součinitel tepelné vodivosti, tak dostaneme veličinu, která je tok tepla. A tohle je, když máme třeba dvourozměrný problém, tak tohle je dvourozměrný vektor, tohle je dvourozměrný vektor, tohle je dvakrát dva matice. A když máme šikovně nastavený ten problém, když je to třeba takhle nařezaný dřevo, tak s tím je relativně lehký pořízení, protože ta matice lambda je diagonální. Je to třeba, nejde, třeba 5, 5700, taková matice. Ale když to dřevo není uh, nařezané tak, jak jsem ukazoval, ale třeba nařezaný takhle na šikmo, tak já znám uh, materiálovou odezvu v tomto směru, znám uh, materiálovou odezvu v tomto směru, ale co když ten podnět je třeba takovýhle. Tak potom uh, si to potřebuju nějakým způsobem přepočítat, pootočit vlastně tu souřadnou soustavu. Tak to je právě to, k čemu tady tenhle ten aparát je vlastně jako, jako, zrozený. Já jsem tady na ilustraci tady této úlohy použil úlohu, kterou má ve své knižce Struktura vlastnosti dřeva právě profesor Požgaj, kde je třeba úloha na transformaci tenzoru napětí, do anatomických směrů dřeva pro krychličku, která je nařezaná, nebo která je vyřezaná tak, že leta tady jdou šikma pod úhlem 30 stupňů a ta krychlička je namáhaná tady tímhle tím způsobem. Když třeba tady tohle to bude osa X a tohle to bude osa Y, tak ten tenzor, který tam popisuje to namáhání, tak je tah ve směru osy Y 10 MPa, když to budu psát v megapaskalech, tak 10, a jinak tam žádný namáhání není, čili potom jinak budou nuly. No a já, protože odezvu toho dřeva mám prostudovanou tady v tomto směru a v tom kolmém směru, tak já bych tady toto potřeboval přetransformovat tady do těchhle z těch dvou směrů. Potřeboval bych vědět teda, jak velká síla se to snaží ty jednotlivé vlákna natáhnout, takhle, potom jak velká síla se snaží tady ty vlákna odervat od sebe v tom normálovém směru a jak velká síla se snaží ty vlákna usmíknout aby se smykem posunuli po sobě. No ale když máme k dispozici tady tenhle ten aparát, tak je to velice jednoduchý. Ještě bych chtěl teda říct, že v té knize, tak tam je na to popsána nějaká inženýrská metoda spočívající ve směrových kosinech. Je to dobrá metoda, perfektní metoda pro člověka, který uh, to třeba potřebuje tady tyhle ty úlohy řešit dnes a denně a je to už potom pro něho malá násobilka, ale je to zase nějaká nová metoda. Jo? Člověk se musí něco učit, potřebuje vědět, jakým způsobem tam odměřovat úhly, který brát v úvahu a tak dál, jo? A určitě si myslím, že je jednodušší uh, si vyřešit tu úlohu prostřednictvím v podstatě ničeho, prostřednictvím nějakých základních jenom nástrojů, jako jsou třeba tady teďkom ty matice rotace. Takže já když bych tady měl souřadnou soustavu XY, Potřeboval bych to pootočit tak, aby tady bylo x čárko, y s čárkou. Potřeboval bych to pootočit o 30 stupňů po směru hodinových ručiček. To znamená, že ten úhel teta by byl minus 30 stupňů, protože po směru hodinových ručiček je v záporném smyslu. Tak já musím vzít teď tady k tu matici, a se kouknu, jak tam mám označenou dál Ačkem. Musím vzít tu matici A a vynásobit tou rotační maticí, která popisuje rotaci o ten daný úhel, minus 30 stupňů, a tady k tou inverzní matici, čili rotační matice, která popisuje rotaci o úhel 30 stupňů. Tak já to tady nebudu počítat ručně, dalo by se, ale nebylo by to asi úplně jednoduché počítání, byla by potřeba kalkulačka, tak tady mám v odkaze, který je aktivní z té prezentace, tak si na to můžete kliknout a uvidíte, jak to spočítá Sage a tady máme ten výsledek. Jo, a tady máte teda, abyste byli přesvědčení, že to teda opravdu počítám tak, jak jsem tvrdil, tak tady je ta rotační matice závislá na úhlu teta, tady je ta matice 0, 0, 0, 10, ta moje matice A, tady je teda jenom označená M, tady je ten úhel ze stupňů převedený na radiány a tady k tu matici M zprava násobím tu rotační matici, která opisuje po otočení o ten úhel a tady je inverzní matice o ten úhel se znamínkem minus. Jo A tady vychází tady vychází uh, ta matice, která to napětí vlastně uh, transformuje teď do těch anatomických směrů dřeva. Jo? A já teda teď vím, že uh, v tom uh, v tom směru x, to znamená v tomhle směru tak působí, a to tady mám možná pootočený o moc, já to pootočení udělám menší. A tady taky, ať to blíž k těm 30 stupňům. Tak v tomhle tom směru působí napětí 2,5 MPa. Tady v tomto počkat, to, to y s čárkou, čili v tomto směru působí napětí 7,5 MPa a to napětí, který se snaží vlastně kdyby dvě vrstvy toho dřeva urvat proti sobě, to smíkový napětí, tak to je 4,3 MPa. To znamínko to nám rozlišuje, jestli se to snaží takhle nebo takhle ty vlákna roztrhnout. Je tady nějaká znaminková konvence, do toho nechci zabředávat. Já si myslím, že když si to člověk rozmyslí, jak to tady v tomhle konkrétním případě funguje, takže na to dojde, že se to snaží takhle a takhle roztrhnout ty dvě vlastně kdyby vrstvičky tady od sebe. Úplně stejný výpočet se dělá, když bychom měli. Tady je to naznačený na obrázku, když bychom měli ne o 30 stupňů skloněný vlákna, ale když bychom měli třeba ten šikmý spoj pod úhlem 30 stupňů, namáhaný tahem, kolik tam bylo? 10, 10 megapaskalů. A zajímalo by mě, jak velký tah nebo tlak a nebo smyk. Je tady v tomto směru, a čili tah v tomto směru, v tom normálovém, kolmo, kolmo na ten spoj a tady v tomto směru, jo, který se to snaží vlastně kdyby ustříhnout u smykem Tak to je úplně stejný výpočet. Jo, to je úplně stejný výpočet a vlastně zjistíme, že ten který se to snaží utrhnout v tom normálovým směru, tak je 7,5 MPa a ten smík je 4,3 MPa. Jo, tak proto je taky ten šikmý spoj výhodnější, než když se to slepí takhle. Jo, tak to, to zná asi, asi každý, kdo už s tím dřevem něco... Něco zkoušel dělat. A jako vedlejší produkt tady máme třeba ještě i vypočítaný, jaký napětí se snaží ten spoj vlastně jak kdyby natáhnout tady v tomto směru. Ale tak to nás při posouzení té pevnosti až, to až tak moc nezajímá. No, čili tyhle ty věci se dají e, spočítat i třeba tím postupem, který e, člověk občas vídá v skriptech nebo v knihách, které jsou věnované třeba tomu dřevu. Ale pro, proč se učit nějaký nový postupy, nové metody, nové techniky, když já mám za vším jednu jedinou univerzální teorii, jo, která umožňuje manipulovat s těma vektorama lineární algebra? a tam vlastně všechno je obsaženo tady z tohoto. Jinak tady k, ty inženýrské metody jsou nějaký směrový kosiny, když se to když se transformují napětí nějakou ne metodou, ale grafickou metodou, tak morová kružnice. Jsou to všechno hezké věci, důmyslné, ale člověk se musí zase něco nového učit. Když, to, když, známe tu lineární algebru, tak tam to je všechno schované. A přirozeně. Tady tento aparát se teda dá využít k to, i k tomu, že si třeba dokážu odvodit, když mám nějaký tenzor, čili nějakou třeba materiálovou charakteristiku, to by mohlo být třeba tenzor tepelné vodivosti, čili jaká je odezva, jaký je tok při zadaným, spádu tepla, tak dokážeme odvodit, jak to dopadne s tou materiálovou charakteristikou, která má teda ten maticový tvar, je to nějaký tenzor, při pootočení soustavy souřadnic. Tady mám tu zkrácenou notaci pomocí C a S, C je kosinus a S je sinus nějakého toho úhlu teta a vlastně vidíte, že musím mezi sebou vynásobit tři nějaký uh, různé matice. To zase uh, ručně se to udělat dá, ale úplně příjemný počítání to není. Tak tady to uh, mám uh, vynásobený. Tady je ta matice R, tady je matice A a vezmu tu R uh, inverzní m, vynásobím s tím Ačkem a s Rkem. Jo, tady je potřeba ještě teda uh, to upravit, aby To fungovalo i v novém Pythonu. Tak už se stalo. Jo, čili tady je potom, jak dopadne ten součin třech matic. Jo, bude to zase nějaká matice 3x3, tady je první stoupeček, ten druhý sloupeček, kde vidíte nám částečně, bude to symetrická matice a tady jsou ty její jednotlivé komponenty já ten odkaz té prezentaci opravím, aby vám fungoval a vyjdou teda přesně ty vztahy, které se najdou třeba i v Požgajově knižce nebo v EOPOře fyzikální mechanické vlastnosti dřeva, s kterou se mnozí z vás určitě časem, časem seznámíte. No a zase ty vztahy jsou relativně složitý a řekl bych i nezapamatovatelný. A myslím si, že je málo lidí na světě, kterým stojí za to si ty vztahy pamatovat, protože to není potřeba a dá se to třeba kdykoliv odvodit, ať už tady k tímhle s tím, anebo někdo k tomu přistupuje třeba nějakou jinou metodou, třeba pomocí té, jak už jsem změnil, morovy kružnice, tak ten si tady k tyhle ty vztahy vlastně odvodí grafickou cestou. To už je potom případ od případu jiný. V každé, v každé vědě je obvyklý nějaký třeba trošku jiný postup, tak vždycky člověk ctí to, jaký jsou zvyklosti v té, které konkrétní vědě. ve strukturální geologii to je něco jiného, než třeba při studiu namáhání dřevěných nosníků. Tak ještě je tady jedna, jedna zajímavá věc. Když teda já ten tenzor přetransformuju do nějaké jiné souřadné soustavy, čili pootočím vlastně, tady jsem tu transformaci bral jako otočení, tak já bych se mohl ptát, teda ze jakých okolností dostanu ty čísla třeba tady v té diagonále, který by u toho tenzoru napětí značili tak ve směru osy x a tak ve směru osy y, podle toho, která kterým se neby teda ty osy, když by to bylo tak, jak tady na obrázku, tak takhle tak ve směru osy X, takhle tak ve směru osy Y, když by to bylo záporný, tak analogickým směrem tlak. Tak mě by zajímalo třeba, za kterých okolností tady budou ty čísla největší. Čili pro jak po otočenou soustavu souřadnic tady budu mít maximum a tady budu mít maximum. Tak to je jednoduché, spočítám derivaci. Zase dá se to udělat ručně, lepší je to udělat na počítači nebo lepší rozvědět se ten výsledek. Vychází to tak, že derivace těch diagonálních prvků jsou až na nějaký konstantní násobek a případný znamínko rovny tomu mimo, mimo diagonálnímu prvku. Čili, když tady k tyhle prvky mají svůj lokální extrém, maximum nebo minimum. Tak to znamená, že tady k ta derivace jejich je nulová a potom i dvojnásobek nebo minus dvojnásobek je nulový. Jo, to znamená, že mimo tu hlavní diagonálu budou nuly. Tak to je taky třeba věc, která je zajímavá, kterou můžeme nějakým způsobem fyzikálně interpretovat pro ten který konkrétní případ a zase není zatím nic složitýho. Jo? Je to jenom vypočet derivace a lokální extrémy. A ta poučka, která říká, že v lokálním extrému, pokud derivace existuje, tak je nulová. Poučka, kterou vlastně jsme využívali k hledání těch lokálních extrémů. Tak pojďme dál a pojďme si teda motivování tím, co jsme viděli, tak pojďme popřemýšlet teda, kdy se stane, že ten transformační vztah mezi tenzory takhle, vám dá na výstupu matici, která má v hlavní diagonále nějaký čísla a mimo hlavní diagonálu nuly. Kdy vám dá diagonální matici. Jo, tak když se to chceme nějakým způsobem rozebrat, tak by bylo dobré tady ten vztah vynásobit zleva zase tou maticí P, aby jsme se tady toho P na minus první zbavili a dostaneme tady toto. A teď musím si myslím, jako že to je jednoduchý, protože tady k tohens je součin matice s maticí diagonální, a tomu jsme se věnovali v jednom zacvičení, a tam se ukazovalo, že když máte matici, krát matici diagonální, dejme tomu, že bych tam dal té diagonály čísla lambda 1, lambda 2, lambda 3 a všude jinde nuly, tak Já tam napíšu velkou nulu, jakože ty zbylé místa jsou vyplněny nulama. Tak tady ten součin vlastně dopadne tak, že tím číslem lambda 1 se vynásobí první sloupec, tím číslem lambda 2 se vynásobí druhý sloupec a tím číslem lambda 3 se vynásobí třetí sloupec té matice. Jo a Uh, to vlastně znamená, že každý sloupec se vynásobí uh, nějakou konstantou, tejtou tou anstou, a na druhé straně toho vztahu, tady máme to p krát diagonální matice, to jsme teď zrovna spočítali, a na druhé straně toho vztahu je vždycky a krát a teď vlastně jednotlivý stoupce té matice p. Co to znamená? No, to vlastně znamená třeba, že když si první um, sloupec té matice P označíme jako vektor P1, tak A krát P1 bude lambda 1 krát P1. Přesně tak, jak je to napsané tady. To znamená, že ten vektor P1 se transformuje na svůj lambda 1 násobek, to znamená, že to je vlastní vektor a to lambda 1 je příslušné vlastní číslo. A ukazuje se, že když máme matici, která je symetrická, tak tam, že se to dá udělat v podstatě tímhle způsobem vždycky. A ty příslušné věty jsou následující. Když mám symetrickou čtvrcovou matici n týho řádu, tak ta má dostatek reálných vlastních čísel. Když počítáme každý i se svou násobností, tak jich má přesně n. A když Máme n reálných různých vlastních čísel, což třeba u těch materiálů bývá, protože v různých směrech jsou různé vlastnosti. Tak pokud si označíme jim odpovídající vlastní vektory, dejme tomu třeba P1, P2 a tak dále. A pak ty vektory ještě znormalizujeme, vydělíme je svou vlastní délkou, aby jsme dostali vektory jednotkové délky, tak to budou V1, V2 a tak dále. Tak tady tyhle ty vektory, když naskládáme buď jako sloupce nebo jako řádky matice, i když je, pardon, když se skládáme jako sloupce matice, tak dostaneme matici, která, která je ortogonální a Tady k tento součin nám dá diagonální matici. A v té diagonále té matice tam budou přesně ta vlastní čísla. Tady ještě na připomenutí, když mám ten obecný transformační vztah, tak to je p na minus první krát a krát p. A u e, ortogonálních matic je ta e, matice inverzní e, totožná se svojí transponovanou maticí. Jo, čili proto je tady Transponovaná. Takže když bychom tady tohle třeba udělali pro dřevo a dejme tomu pro úlohu, která se zabývá difuzí, tak bychom měli ty jednotlivé směry. mám nějaký kus dřeva. Tady, tak ty jednotlivé uh, směry by byly tento směr. jo, i, I když by to teda bylo třeba tady uh, osa uh, X, vy jste osa Y, jo, tak ten jeden směr by byl tento, ten druhý na to kolmý a ten třetí záleží teď komu, jak to prkno je nařezaný, tak dejme tomu takhle. A v té diagonále bychom dostali čísla, které by byly v poměru 35 ku 3, ku 2, protože v tom uh, v tomhle tomu směru to dřevo, difuzí vede vodu mnohem ochotněji než v těch zbylých dvou směrech. Když by to zase naopak, jsme studovali třeba bobtnání dřeva, tak zase, já nevím, každý, kdo zapomněl takovýhle prkno někde přes podzim venku, tak ví, že to teda bobtná spíš takhle a když tak, takhle, ale moc se to neprodlužuje, tak tam ty poměry jsou zase jiný, tam ten podélný směr, v kterým to nejochotněji vede, tak tam to zase nejméně ochotně bobtná a zase tady tohle z toho, nebo spíš teda násobky tady těchhle z těch čísel 20, 10 a 1 by byly v té hlavní diagonále a ty příslušné směry to by byly teda ty charakteristické směry dřeva, či ten podélný, ten tady jde krásně vidět a ty další tam v tomhle konkrétním případě hledat nebudeme. Tady ještě komentář, že někdy by se mohlo stát, že tím nevhodným uspořádáním těch vektorů, dejme tomu, že bychom třeba ty druhý a třetí přehodili a pak by se museli teda přehodit i ty vlastní hodnoty, tak bychom mohli dosáhnout toho, že místo pravotočivé soustavy souřadnic by ta nová byla x čárkou, y čárkou a z čárkou levotočivá. to většinou nechceme, takže pak bychom si museli uh, formulace těch fyzikálních zákonů převádět do levotočivé soustavy souřadnic. A jak to poznáme, jestli to je nebo není správně, uh, teď ne. A za chviličku, ano, za chviličku si představíme pojem determinant a ukazuje se, že uh, ten pojem, nebo tady to, ten objekt, ten pro ty ortogonální matice je roven buď plus jedné nebo minus jedné. Když plus jedné, tak to je pořádku A máme zase pravotočivý případ. Když minus jedné, tak to úplně v pořádku není, ale dá se to spravit prohozením dvou vektorů. Nebo u některého vektoru změníme směr. K determinant matice další definice. Uf, dlouhá nějaké číslo, které je přiřazeno čtvrcové matici takovým velice rafinovaným, zajímavým způsobem, který je popsaný tady v těch odrážkách. Pro nás to až tak podstatný nebude. My budeme potřebovat umět počítat determinant matice 2x2 a determinant matice 3x3. To se naučíte ve cvičeních. Na to je speciální metoda. V podstatě každý determinant je nějaký součet nebo rozdíl součinů, a těch součinů je celkem n faktoriál, kde n je počet řádků, jo? Čili tady 2 faktoriál, 2x1, to znamená dva součiny, to se dá zapamatovat. Tady 3 faktoriál, to znamená 3x2x1, to je 6, celkem 6 součinů to se zapamatovat asi nedá, ale naučíte se pravidlo speciální, který vám s tím pomůže, abyste se nic pamatovat nemuseli. Sarusovo pravidlo. <coughs> Takže tohle to bude asi nejlepší se naučit ve cvičeních na těch konkrétních příkladech. A pro nás bude teď důležitý vědět, teda, že ten determinant je nějaký číslo, který se přidazuje čtvercové maticí. a je třeba důležitý, jestli to číslo je nulový nebo nenulový. A to proto, že nulovost toho determinantu vlastně signalizuje neexistenci inverzní matice. A nenulovost naopak znamená existenci. Jo, proto taky to tak v běhu dějin šlo, že matice, které mají determinant roven nule, si vysloužili jeden název a různé od nuly, determinant různý od nuly druhý název. Čili ty matice, které mají determinant nulový, se nazývají singulární a ty matice, které mají determinant různý od nuly, se nazývají regulární. Jak už jsem říkal, pro speciální druhý determinantů 2x2, 3x3 existují speciální pravidla a naučíte se je ve cvičení. A jedno, co si tady zmíníme my, když máme matici, která je ve schodovitém tvaru, to znamená, že splňuje tady k tuto definici. Pokud jsou tam nulové řádky, tak jsou až na konci a ty nenulové, čili které obsahují aspoň jedno nenulové číslo, jsou uspořádány tak, že každý následující, prvek, každý následující řádek pardon, začíná větším počtem nul než ten předchozí. Čili pokud tento řádek nezačíná žádnou nulou, na začátku je čtyřka, tak ten další musí mít na začátku aspoň jednu nulu. To má má dokonce právě jednu nulu. A protože má právě jednu nulu, tak ten další musí mít aspoň dvě. Jo? A to taky má. U takových matic, které teď tohle splňují, se ten determinant vypočítá jednoduše, a to tak, že to je prostě součin těch čísel v hlavní diagonále. Třeba diagonální matice, tak ta určitě je ve schodovitém tvaru, takže tam stačí vynásobit ty prvky v té diagonále. Ještě jsem možná zapomněl říct, že determinant značíme rovnýma čárama kolem té matice, čili buď to takhle, když je to determinant matice A, anebo když ta matice je třeba 4, 7, 0, 0, minus 2, 1 a 0, 0, 5, tak se dělají svistý čáry kolem té matice. Kromě toho ještě někdy ty matice dáváme do hranatých závorek, tak to je jenom jiný označení e, klasické matice. Jo, někdo používá kulatý závorky, někdo používá hranatý závorky, tady k záleží taky třeba na národnosti, na oboru, v kterým se ten člověk pohybuje a je to různý. E, tak. A tady tahle věta je velice důležitá, protože udává souvislost mezi e, existenci determinant, tu, pardon, existenci inverzní matice hodnotou determinantu jednoznačnou řešitelností soustavy rovnic, která má za matici soustavy, tedy nalevo tu matici A a jednoznačnou řešitelností homogenní soustavy rovnic, která má na pravé straně nulu. A ještě teda lineární závislost nebo nezávislost, buď to řádku nebo sloupců té matice. Pro nás bude důležitá teď tady tahle ekvalence. Determinant je různý od nuly právě tehdy, když matice a krát x rovná se nula má jediné řešení, anebo když se teda vezme negace, tak determinant je roven nule právě tehdy, když tady tohle neplatí. A protože soustava, která má napravo nulu, tak ta určitě aspoň nějaké řešení má, třeba nulový, tak ta negace toho, že má jediné řešení, je, že má těch řešení víc. Příště si uh, řekneme, že jich má dokonce nekonečně mnoho. Tady k nám uh, na tom až tak nesejde, prostě je tam víc řešení. K čemu mě to, uh, k čemu mě to je dobrý? No, uh, já totiž pomocí tady tohoto můžu, můžu hledat uh, více řešení. Uh, já pomocí tady tohoto můžu hledat vlastní čísla a vlastní vektory matice. Jak? No, představme si, že máme úlohu na hledání vlastních čísel matice. A krát Q rovná se lambda krát Q. Ještě jednou na připomenutí vlastní uh, vektor je vektor, který se zobrazí tou danou maticí na svůj násobek a to kolika násobek je ten obraz, tak to je vlastní číslo příslušný tomu vlastnímu vektoru. A my teď teda potřebujeme pochopitelně, teda, aby ten vektor byl nenulový, protože nulový vektor tady toto splňuje vždycky a pro libovolný lambda, tak v té definici toho vlastního vektoru je ještě teda podmínka na nenulovost. A my potřebujeme, aby tady tento vztah byl splněný a jak najít teda podmínku, za které je splněný. Tak stačí všechno převést na jednu stranu. tady napravo bude teda nulový vektor nebo nulová matice, podle toho, jak to bereme. A tady teď vytkneme na pravo to kvěčko, který se tam v tom součinu opakuje. Ale tady by zůstalo teda, Tady by zůstal výraz matice minus číslo. No, tak to my nemůžeme připustit, tak ale my tam klidně můžeme do toho součinu vpašovat matici, která se násobením nijak neprojeví, jednotkovou matici. Když to uděláme, tak už najednou máme matici tady k tohoto typu. Já to třeba přepíšu, aby to nebylo pro matici A, ale aby to bylo pro matici B, tady k tohle to tvrzení. A to tvrzení teda je, že Matice má determinant roven 0, právě tehdy, když soustava rovnic, kde napravo je 0, to my máme, a nalevo je ta matice krát vektor, co hledáme, matice krát vektor, tak má výzřešení. No a těch výzřešení my potřebujeme. To znamená, že tady k toto bude mít nějaký nenulový řešení, právě že Q bude nenulový vektor, právě tehdy, když determinant z té matice, která se tady vyloupla, to je tady tato, tak je roven 0. No a determinant, jak už jsem slíbil, se ve cvičeních naučíme počítat a <kly> položit ho rovno nule. No, ukazuje e se, že tady tento determinant, když se vypočítá, tak to vždycky bude nějaký polynom v proměnné lambda a tomu polynomu se říká charakteristický polynom té matice. Když ten polynom položíme roven nule, tak se tomu říká charakteristická rovnice té matice a řešení jsou právě ta vlastní čísla. Nebo naopak, vlastní čísla jsou právě ta řešení charakteristické rovnice. No a vlastní vektor potom bude řešení takovéto soustavy. Naučíme se řešit zase příští týden a ve cvičení. Takže to by bylo v kostce teda to nové. Ukázali jsme si inverzní matici. S ňou to je velice jednoduché. Inverzní matice k matici A je taková matice, která splňuje tady k tyto dva vztahy, kde i je jednotková matice. Využití taky velice přímý na transformaci do jiné soustavy souřadnic, třeba pootočené soustavy souřadnic. Jo, tady je ta inverzní matice schovaná tady v tomhle tom, nebo na řešení soustavy rovnic kdy pokud máme k dispozici inverzní matici tak to řešení napíšeme rovnou a kromě toho ještě determinant a ten determinant ten nám třeba říká jestli existuje inverzní matice když ten determinant je různý od nuly, tak to znamená, že inverzní matice existuje, když je roven nule, takže neexistuje, nebo k hledání vlastních čísel nebo charakteristických čísel vlastní čísla matice. To jsou vlastně uh, ty čísla, která uh, nám umožňují najít vektory, ve kterých materiál má uh, a Zase už víme se to přednášky, buď to maximální odezvu na podnět nebo minimální odezvu na podnět. Takže když máme, si najdu něco, na čem bych to ukázal. Tak když máme podnět, dejme tomu, že to by byl směr, kterým klesá teplota. Tak v různých směrech má ten podnět různou odezvu. Pokud je zachovaná symetrie, ale to znamená, že tady k tato transformace třeba nezmění ani ten materiál, ani ty podmínky, tak není těžké si představit, že když mám tady tuhle. Uh, pásku nalepenou vodorovně a dejme tomu, že by mě to znázorňovalo, že teplo, že spad teploty je tady tímto směrem, tak když to otočím takhle, tak pořád zůstává vodorovně, tak to znamená, že teplo taky musí téct tady tímto směrem, protože kdyby teklo třeba takhle nějak ze šikma, tak ta transformace by změnila směr toho toku a to nesmí. <kly> Podobně, když by ten podnět byl tady k tím směrem, tak přesně vlastně kolmo na ten podélný směr, tak zase ta odezva je přesně tady v tomto směru. A když to nějakým způsobem uhýbá, nebo když to jde obecným směrem, tak bychom to museli rozložit do tohoto a do tohoto směru. V každém směru se ten podnět vlastně projeví s jiným násobkem, jinou silou, tady k větší, tady k menší. A ten výsledek by potom byl vektor, který se stočí do toho podélního směru. Je to zhruba řečeno, jak jsem říkal minule na přednášce, jak kdyby v tom materiálu byly nějaké dálnice, které tam usnadňují ten transport, když se snažíme jít tak nějak napříč přes ty dálnice na šikmo, tak ty dálnice to trošku stáčí. Tak a na závěr té přednášky už je tady jenom zase takový nějaký využití v materiálovém inženýrství, když mám ten tenzor, tenzor deformace, který mě vlastně nějakým způsobem charakterizuje deformaci toho materiálu a tenzor napětí, tak já ty jednotlivé komponenty můžu třeba poskládat do tvaru vektoru. Tady je šest, nějak, šest nějakých nezávislých čísel, který, popisuje, který popisují deformaci rozměrného tělesa. Tady je šest nějakých nezávislých čísel, které popisují silové působení na to těleso. A tady k platí věta, nebo fyzikální zákon, který se nazývá Hookův zákon, že kterákoliv komponenta tady k odsud je uměrná kterékoliv komponentě tady odsud a jednotlivé příspěvky se sčítají. Fyzikálně vyjádřeno je to takhle, matematicky platí přímá uměrnost Mezi tím vektorem, který je složený z komponent tenzoru deformace a z, tenzor, z vektoru, který je složen z komponent tenzoru napětí. A ta přímá uměrnost to je nějaká materiálová konstanta tady pro tento případ. Je to maticová konstanta, čili matice čtvercová. Tady vidíte, že máme 6 komponent, to znamená, musí mít 6 sloupců, tady je ve výsledku 6 komponent, to znamená, že ta matice S musí mít 6 řádků, to znamená 6x6 matice, celkem velká. Jo. Ale zase u spousty materiálů, jako je třeba to dřevo, funguje nějakým způsobem symetrie a když zvolíme osy v těch anatomických směrech dřeva třeba, nebo v těch charakteristických směrech toho materiálu, tak se ta složitost redukuje, že tam budeme mít hodně nul. Je to podobné jako tady ta kartička, kterou jsem mával, že když je ta úloha, nebo když je ten materiál symetrický a úloha je taky symetrická, že tlačíme takhle a z druhé strany takhle, tak uh, nemůže tam dojít takovéhle deformaci, nemůže to usmíknout. A tím jsou zdůvodněny uh, třeba tady tyhle nuly, tyto a tyto a ty další nuly zase je na to nějaká fyzikální argumentace. A když bychom chtěli, uh, když bychom chtěli uh, tady k uh, odsud, že to máme, tady k odsud vyjádřit ta napětí, tak je to jednoduchý pomocí uh, inverzní matice k tomu uh, S. O, čili pomocí nějaké S na minus prvou. Takže to by bylo S na minus prvou krát tady k tohle, to se rovná tady k tomuto. A uh, to je zase další materiálová charakteristika a jak, jak vidno, teda nejsou nezávislí a to je právě vztah mezi tou maticí tuhosti a maticí podajnosti, kterým To jsou ty matice, kterými jsme vlastně začali dnešní přednášku uh, úlohou na deformaci uh, nosníku. Uh, no a poslední zmínka už je taková jenom drobnější, spíš teda uh, taková filozofická, že když máme stejný podmět, dejme tomu, že by to bylo třeba pro difúzi, a se to hezky ukazuje na tom dřevu, tak stejný podnět, když je v tomto směru, myslím podnět stejné intenzity, jo? čili třeba stejný rozdíl koncentrací na jednotku délky. Takže, když je ten rozdíl koncentrací stejný v tomto směru a v tomto směru, tak to ještě nemá jinou odezvu, že? protože v tomto směru ten materiál vede mnohem ochotněji, tak v tomto směru by ten tok byl, tok byl intenzivnější než tady v tomto. A teď, jak je to, když by to bylo naopak, jo? Když bychom uh, teda teďkom uh, zaměnili vlastně ten uh, podnět a tu odezvu, a dejme tomu, že bychom měli, že ta odezva je stejná, jo? Čili v tomto směru mě teče nějakou rychlostí, difuzní tok, a v tomto směru taky. Jaký je vztah mezi těma podnětama? No tak v tom směru, v kterým to teče ochotněji, tak tam stačí mnohem menší ten podnět, aby se vyvolal ten stejný difuzní tok, než v tom směru, v kterým ten materiál vede tou difuzí méně ochotně. Jo? Tak to znamená vlastně, že tam by asi měla existovat taková, taková nějaký, takový nějaký převrácený uspořádání podle velikosti. Jo? A je to tak, nebo to tak není? tak opravdu to tak je, když čistě matematicky vezmete vztah pro vlastní čísla, vlastní vektory a snažíme se tam teď zapasovat inverzní matici. Jo? Čili a krát u rovná se lambda krát u a chtěli bychom tam dostat inverzní matici. Tak to vynásobíme inverzní maticí. Tady k, se ty inverzní matice dohromady složí na jednotkovou matici a tady k mám inverzní matici krát Nějaký číslo, tak tím číslem můžu vydělit. S číslem ten maticový součin komutuje. A hned máme, že ta inverzní matice krát vektor, který byl vlastním vektorem matice A příslušným vlastní hodnotě lambda, tak je zase vlastním vektorem, ale teď ta hodnota je 1 lambda. Takže když máte třeba tři vlastní vektory, který jsou příslušné vlastním hodnotám po řadě 3, 2, 1, tak pro inverzní matici to zůstane vlastníma vektorama, ale ty příslušné vlastní čísla budou 1 třetina, 1 polovina, 1 jedina. Tady to jde od největšího po nejmenší, tady od nejmenšího po největší. Tak to odpovídá tomu, co jsme si tak popsali tady u té difuze na tom prkínku tak dneska to asi zase bylo dlouhý, ale protože tam byla teda nějaká ta delší, delší, motivace na začátku, skoro, skoro půlhodinová, tak proto teda to video se dostalo zase skoro na délku té klasické přednášky, ale ono by to tak bylo i teda v tom světě naživo, nejspíš celé určitě, co se týká matematiky, tak jsme toho asi až tak moc neudělali a naučili jsme se dva pojmy, jenom inverzní matice a determinant. Ale myslím si, že to využití je hodně důležité. Tak, jak jsme si ho ukazovali, ať už třeba namáhání šikmýho spoje nebo transformace do otočených souřadnic. Takže na to se soustředíte, abyste rozuměli ne třeba konkrétně jak se to dělá, ale hlavně teda taky proč, proč se to dělá. No a když budou nějaké dotazy, tak naživo, v úvozovkách naživo, na přednášce přes tým se, já se budu těšit, až se uslyšíme, až tam proběhne zase nějaká taková živější komunikace. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Naschválnou.